Dobrý večer, já vás vítám, jak to je Adam Bartoš, já budu moderovat dnešní diskuzi s účelem Socialistické solidarity, která pořádá tímto první veřejnou debatu na téma zahraniční domácí politiky. A ty přednášky se budou pořádat zhruba s měsíčním odstupem. Další se dá očekávat někdy na konci června nebo až v průběhu července. A dnešní téma je Latinská Amerika po smrti Huga Chávez. A původně bylo slibováno, že vystoupí kromě Jakuba Horňáčka, kterého tady vítám, i Jaroslav Fiala z Ústavu politologie, ale ten se bohužel na poslední chvíli omluvil z jiných důvodů, takže já se takto omlouvám, že on tady bude chybět. A dobrá, je potřeba ještě říci, že v brzké době se budou konat také dny antikapitalismu, které vás tedy zvu. Je to v době od 7. do 9. června. Je to samozřejmě dostupné všechno na internetu a zároveň v prodeji tady je aktuální číslo časopisu Solidarita. Dobrá, takže my tady v těchto změněných podmínkách se do toho dáme a já poprosím Jakuba Horňáčka o jeho příspěvek. Tak jo, tak dobrý večer, díky, že jste přišli i přes tady tohleto zběhnutí ze strany Jaroslava Fialy, který méně nebylo asi koho známého na plakátě, takže to ano. Vlastně s odstupem, dalo by se říct, už pár měsíců od Chávezova úmrtí se dá mluvit o tom, co vlastně zůstalo za ním, že jo. Chávezovo dědictví vlastně potom znovu vyhrá jeho bloku v hned následujících volbách prezidentských. Byť se jedná o vítězství velice těsné, jak víme, 50,3%, což určitě je překvapivé v té souvislosti, že vždycky po takových excelentních umrtí se většinou zvedá velká vlna podpory vlastně jako tomu bloku nebo té nástupnické osobnosti. A místo toho tady ten efekt jako kdyby do určité míry chyběl. Byť jako není jasné vlastně nakolik třeba už je přítomen ten efekt prostě i v tom výsledku a tudíž se dá mluvit otevřeně o krize Chávezismu. Myslím si, že určitě si pro evropské reálie, pro evropskou levici je prostě zásadní tady tenhle koncept, který se vynožil už spoustu let a tady nás obchází prostě jako strašidlo. A to je ten prostě socialismus 21. století, o kterém se říká, že se neustále prostě vytváří právě v některých těch zemích Latinské a Střední Ameriky a Venezuela v tomto smyslu vlastně byla určitě ta země, která byla v souvislosti s tímhle způsobem to určitě nejzmiňovanější společně pravděpodobně z Bolívii Eva Moralese. A vidíš, jako legitimní otázka vlastně, jako lze opravdu hledat inspiraci nebo zárodky socialismu 21. století ve Venezuele, nebo je to další takový přelud hledání budujícího se pozemského ráje, který vlastně neexistuje. Vlastně na tady tuhle otázku jsme se snažili odpovědět již v jednom článku pro časopis Solidarita, který nicméně vyšel teda před smrtí Huga Cháveze. A zde jsem, myslím, že je zásadní, když se bavíme o tom socialismu 21. století, odlišit trošku, analyticky odlišit vlastně dvě strany. Že často, když se mluví, a to je ten diskurs, který prostě i v té jako v naší jako levici, o Venezuele ustálený a mluví se právě Venezuele, socialismu 21. století, tak jako je často zmíněno, že za těch 14 let teda jako Chávezovské vlády, což zase 14 let není úplně krátká doba, teda jako to jako už je už opravdu výrazně trvající panství, ale nicméně, kdybychom brali prostě od dob potlačení toho půjče, takže to bylo desetiletí, dalo by se říct, že jako o něco kratší teda časový úsek, tak se neustále zmiňují v souvislosti právě socialismem 21. století
Významné určitě zlepšení některých indikátorů kvality života. Máme na mysli vlastně přístup k zdravotnictví, určitě snížení vlastně jako počtu domácností žijící v chudobě a v extrémní chudobě. Zde opravdu i by se dalo říct takové instituce, jako jsou dejme tomu Světová banka, když jako určité nějaký hnízdo prostě jako komunistických revolucionářů, to z toho myslím si, jako, že Světovou banku můžeme podezřívat z čeho, ale tady z toho zrovna ne. Tak vlastně ukazují, že když na začátku Chávezovy vlády, když mluvíme o rocích 1990, 2000, byl ten počet domácností žijící v chudobě ve Venezuele kolem 40% a vlastně postupně ta míra klesá až někde těm 10% a ještě vlastně výraznější postup se zaznamenat třeba u domácností žijící v té extrémní chudobě. Potom máme určitě zdravotnictví, zvyšování určité míry průměrné délky života. Přístup vzdělání, to je taky velice důležitý vlastně pokles analfabetismu a současně jako velice silný vlastně nárůst hlavně v posledních 8 letech počtu třeba vysokoškolských studentů. Byť někdy ty relativní míry můžou být velice zavádějící, když mluvíme prostě o zdvojnásobení, takže prostě ta srovnávací základna samozřejmě byla nízká, takže vlastně se potom dosáhlo prostě jako zdvojnásobení jako velice, velice lehce. Takže máme tady tenhle soubor indikátorů, který jako kdyby ukazují k určitému úspěchu těch politik. A jde o to, jestli tady tyhle můžou být svým způsobem brány jako nějaký důkaz prostě vyvíjení nebo pochodu prostě jako socialismu 21. století. Já si myslím, že tomu tak úplně není, že podle mě tady tohle jsou prostě indikátory, které určitě poukazují nějaké docela úspěšné teda sociální politice, ale že máme potom ještě další problém. Prostě socialismus 21. století, jak bych ho pojímal já, tak je v první řadě o určité transformaci vlastně těch ekonomických fungování, těch ekonomických struktur. Zde často bývá zmiňováno vlastně znárodnění některých klíčových podniků, určitě nejznámější a tak z mezinárodního hlediska vlastně určitě nejméně žádané z hlediska mezinárodního kapitálu bylo to prostě PDVSA, což je vlastně státní ropná, nebo dnes už státní ta ropná společnost Venezuely, která vlastně má monopol na těžbu ropy v této středoamerické zemi. Ale potom, když se podíváme na některé další údaje, tak vlastně vidíme, že za prvé státní sektor ve srovnání třeba s tím soukromým v posledních 10 letech vlastně nezvýšil jeho míra vlastně jako tvorby HDP. Jsme prostě v situaci, kdy ten soukromý sektor je stále majoritní, a dokonce v posledních 10 letech dá se říct, že lehce vlastně se zvýšil. Lehce se zvýšil také ten státní a co kleso byl vlastně ten, by se to říct, družstevnictví nebo to, co by se mohli nazývat třetím sektorem. Jo, současně vlastně máme vývoj třeba přidané hodnoty v hospodářství, který do určité míry kopíruje docela dynamický prostě růst HDP, domácího domácího produktu, ale vidíme, že tam třeba dochází k tomu, že což je prostě do určité míry kontinuální vlastně s vývojem třeba i v Evropě, dále dochází k tomu, že ta část přidané hodnoty, která je věnována prostě remuneraci práce, no, když platům, sociálnímu zabezpečení, tak klesá ve prospěch zisku. Jo? Samozřejmě, tady tahle věc se dá říct, že je potom nejednoznačný, protože potom můžou nastoupit různý redistribuční politiky, které de facto byly docela silný. A nicméně v tomto hospodářství, dá se říct, jako tím marxistickým jazykem, je stále tvořena samozřejmě nadhodnota. Ta nadhodnota je přerozdělána více ve prospěch kapitálu a potom se do určité míry vrací naspět vlastně
těm zaměstnancům, těm dělníkům skrze ty distribuční politiky státu. Dalším prostě charakterem, který je třeba dost často kritizován intelektuály z okruhu kolem centra Miranda, což jsou vlastně jako by, sice levicoví intelektuálové, dá se říct takovým nepříliš hezkým slovem čávezistí, nicméně kritičtí intelektuálové, tak poukazují na to, že vlastně i znárodnění těch jako některých základních firm, jako právě jako PVDSA, vedlo nikoliv přetvoření, což bychom třeba očekávali jako u nějakého experimentu prostě jako v socializmu 21. století, vezmeme prostě, převezmeme státní vlastnictví tu firmu a teďka co s ní udělat. Chceme prostě dělat to, že si jenom změní prostě jako kdyby majoritní vlastník, už to nebude prostě nějaká jako kdyby soukromá korporace, ale stát. A s tím, že se prostě zachová prostě to institucionální jako kdyby zaměření na to v té firmy, tudíž zaměření na zisk, že jo, jako na neustále třeba vyhledávání nových ložisek, což má důsledky určitě z ekologického ohledu, na vlastně držení vlastně těch jako kdyby vnitropodnikových hierarchií. Jo, a prostě my vidíme, že často tady tyhle různé pokusy, tady by třeba vyžadovány i v rámci té ropné společnosti o větší autonomii na státním aparátu, na ministerstvu třeba průmyslu nebo těžby ropy, větší míru samosprávy, jim nebylo dáno dostatečné místo. I vlastně hlavně v Bolívii, ve Venezuele, hlavně na začátku nutých let tohoto století, došlo k celé řadě vlastně jako kdyby k samosprávám, továrním a tak dále. A všichni vlastně jako potom do určité míry krachli na tom, že buď jako neměli dostatečné odbytiště, tudíž neměli zakázky a tam ten prostě ta státní spotřeba mohla být šít, nebo neměli přístup k úvěrům, protože bohužel dneska úvěrování společností jako je zásadní pro jich jako běžný provoz. A dále vlastně zůstal právě bankovní sektor, to je prostě jako téměř celý v privátních rukách, tudíž ten bankovní sektor, který v současném hospodářství má tu zásadní koordinační roli, právě protože dnešní společnosti nedokážou většinou prostě si financovat sami bez provozních úvěrů, tak zůstal v rukách korporátních skupin. Tudíž už tady tohle nám do určité míry napovídá, že ten socialismus 20. století prostě ve Venezuele bude podle mě jako těžko hledatelný. Potom tady máme ještě tu politickou stránku věci, dá se říct Chávez. Tenhle obrovský mocenský skok, který byl proveden. Samozřejmě, mluvíme o tom, že Venezuela je země, kde byla sedimentace, by se dalo říct, že tam byla určitá archeologie zápasů, konfliktů sociálních. Ale najednou máme po neúspěšném pokusu o puč v 90. letech vystupuje na scénu právě podplukovník ještě tomu ozbrojených sil, který dokáže velice rychle si získat konsenzus. Jo, a často prostě, když se tady tahle věc analyzuje, tak se mluví o populismu, že jo. Prostě ten populismus, to je asi další takový jako strašidlo, který obíhá naše, hlavně naše média teda. A když se mluví o populismu, tak se o něm mluví špatně do určité míry. Tudíž samozřejmě ten čávezovský populismus je hodnocen z toho mediálního diskurzu nepříznivě. Nicméně, myslím si, že stojí za to se od tohohle hodnocení zabarveného trošku odpojit a podívat se na ten populismus jako na určitou politickou strategii. Jo, určitě v tomto smyslu i ta teoretická reflexe populismu v Latinské Americe je bohatá, začíná Laclauem, ale zdaleka ním nekončí. Je dána prostě určitou historickou zkušeností kaudilismu, peronismu. A vlastně Chávez je do určité míry jedním z posledních interpretů tady téhle tradice. Kdybychom mluvili o populismu, tak bych se trošku od tady tohoto termínu odpojil, protože ono často v těch teoretických konceptualizacích je to, že vlastně populismus
už si vyjadřuje nějaký ten přímý vztah, chcelo říct, lídra, kaudilla nebo nějaké známé třeba veřejné osobnosti s lidem. To vůbec nemusí být pravda, v tomto smyslu vedu si myslím, že třeba jedním z nádherných populistických hnutí byl Occupy Wall Street, jo? Protože tam se přesně konstituovala lid 99%, což je lid, který neexistuje, lid, který je čistou, muselo říct, propagandistickou nebo politickou konstrukcí, jde proti vlastně té finanční elitě. Jo, a Occupy Wall Street prostě nemáme nějakého vůdce, nemáme nějakou osobnost, která by vykrystalizovaly všechny tyhle požadavky toho hnutí, a je otázka, že jestli tohle náhodou potom nebylo i ten i ta meze, proč nedokázala vstoupit třeba na poli institucionální politiky, jo? Ale to je na jinou debatu. Spíš bych převzal ten starý termín, ze kterého potom často vychází i tady tyhle reflexe z latinskoamerického prostoru, když se mluví o populismu, a to je koncepce cezarismu vlastně od Gramsciho. Gramsci, když psal v sešity ve vězení, tak se zabýval dvouma lídrama, když psal o cezarismu. Bylo to Mussolini a Lenin. A vlastně tu spojitost, kterou Gramsci nacházel vlastně ve vývoji těchto dvou zemí, byla to, že jsou to obě dvě země, které byly z tehdejšího kapitalismu prostě zaostalé. Byly to sice kapitalistické země, ale byly to ještě země, kde vlastně nebyl vykrystalizovaný Fordismus. Když se vyznačovali tím, že tam byly velice fragmentované sociální identity těch aktérů. Jo, ve Fordismu, fordistická společnost se vyznačuje mimo jiné tím, že má celou řadu velkých organizací, které jsou schopny vyvíjet ucelenou sociální a politickou identitu. Což do určité míry chybí v těch předfordistických společnostech, mimo jiné tím, že třeba tam není uzákoněno všeobecné volební právo. Jo. Máme typická situace prostě 19. století, kdy je volební právo omezený na census, tudíž liberálové a konzervativci, což byla taková asi jako nejběžnější prostě polarizace toho politického prostoru, de facto velice malýma skupinama místních elit. Jo, a vlastně podobně prostě jako dělnické hnutí se krystalizuje třeba do místních pracovních komor práce, do místních jako federací, do oborových federací. Jo, a Gramsci říká, pozoruje prostě ten vývoj v Itálii a v Rusku v roce 1917, prostě ten skok, jak Lenina, tak Mussolino v těchto společnostech, kdy dokáží tady tohle množství fermentovaných sociálních identit spojit vlastně do nějak, vytvořit tam společný jmenovatel, který do určité míry se krystalizuje prostě do toho těla, toho vůdce. A tedy dokáže vytvořit politickou mobilizaci, ta přeskočí tady tyhle bariéry vlastně té politické a sociální identity a vytvoří vlastně ustanovující moc, která jde proti tomu zaběhlému řádu. Jo? A teďka samozřejmě jsou to dvě odlišné prostě moci. Samozřejmě je to moc, by se dala říct, komunistická z roku 1917, která byla nepochybně prostě Gramsciovi blížší, ale je to určitě mě to poslední ta fašistická moc. Jo, teda samozřejmě, potom fašismus vlastně nastoupil v pozdějších letech tu cestu kompromisu s velkým kapitálem, s církví samozřejmě, ale na začátku by se dalo říct, že to byla reakční, konzervativní, ale i revoluční síla. Jo? To jsou tři pojmy prostě toho fašismu, který prostě nelze oddělit. Nelze prostě říct o fašismu v prvních fázích, že by nebyl jedním z těchto tří přídavných jmen by pro něho nebyly výstižné. A do určité míry vlastně Hugo Chávez byl prostě reinterpretoval ten cezarismus už ne předfordistických, ale dalo by se říct postfordistických společnostech, byť samozřejmě v Latinské Americe prostě tam ten fordismus měl trošku jiný kontury než v Severní Americe a v západní Evropě. Dokázal také vlastně spojit různé sociální identity, zaprvé regionální, to je docela dobře vidět potom, když se vytváří do určité míry prostě to čávezovské hnutí, že prostě tam ty regionální identity etnické, identity určitě potom i třídní, byť jako na začátku ty třídní identity nejsou tolik zásadní, do společné
politické mobilizace. A dokáže to právě díky tomu, že používá ty postupy toho populismu. Jo? Jakože to jsou jako dvě věci, které jsou spojené, ale které nejsou úplně, nelze je vnímat úplně jako synonyma, podle mě. Jo? Jako právě protože populismus je určitá, především určité ustanovení lidu jako politického aktéra a cezarismus je potom konstituování toho vztahu toho lidu. Vidíš, Chávez dokáže vytvořit určitou koncepci lidu, která jde přesně proti Američanům, proti velkému kapitálu, který drží hlavně moc, nikoliv tolik jako nad těma jako výrobníma prostředkami, my jsme je chápali my prostě v té naší industriální jako společnosti, víš, jako kdyby továrnama, ale nad přírodním bohatstvím a půdou. Jo, to je jako, to je další jako specifikum, který si stojí prostě za to, prostě jako kdyby si toho všimnou. Jo, že třeba bolivarská revoluce nikdy jako prostě neměla jako nic moc jako nestavila na tom, že prostě by měly být prostě jako znárodněny všechny továrny. Jo, to je prostě, to v tom kontextu prostě není zase zásadní, ale protože je tam pravděpodobně i kulturně jinak jako kdyby formovaný vztah s přírodou, tak to, že zahraničí nebo kapitál leží přírodu, a teďka jak v té deklinace prostě toho povrchu, když to je jako toho zemědělského fondu, tak vlastně potom těch nerostných bohatství je to pro tu politickou akci daleko zásadnější. Tudíž formuje se právě určitý lid, který má přesně ty kontury, o kterých třeba mluví Laclau. A to je hlavně to, že je to lid, který je formovaný jako homogenní. Lid, který vlastně je udobřený v rámci veškerých těch identit, které se to vlastně do téhle koncepce slívají. A v rámci kterého vlastně nepobíhají žádné konflikty. A v tomhle vidím jeden prostě z prvních problémů tady tohoto této politické taktiky a strategie, která jinak je úspěšná. Jo, prostě jako, když si to vezmeme, prostě jaký skok prostě nejenom udělal Lenina, znamená Mussolini a spolu další prostě s peronismem, ale jako prostě i Chávez, tak vlastně, že to vlastně to hnutí se zrodilo během několika málo let, dokázalo převzít moc, což prostě jako se stává, ale dokázalo jim udržet 14 let, jo, to je jako, to je prostě jako kdyby, já se často zabývám Machiavellima prostě, že jo, tak to je jako prostě jako taková velká vždycky, o tom je, že jo, vladař prostě jako, ne jak tolik převzít moc, ale jak si udržet. Tak se dá říct, že vlastně v tomto smyslu ta politická strategie byla úspěšná, ale myslím si, že má takové tři velké nedostatky a to je první věc, je to opravdu ten konflikt. Jo? Samozřejmě, když se konstituje homogenní lid, tak to je prostě určitá politická konstrukce. Prostě v rámci tomu lidu, prostě ten sociální konflikt z mýho hlediska, a nejenom teda z mého, je prostě nezrušitelný. Jo? Nikdy prostě ani v komunismu prostě nejdete prostě k tomu, že by prostě neexistoval sociální konflikt. Na tož teda jako tady samozřejmě, na tož prostě jako kdyby v jinak prostě kapitalistické společnosti být jako kdyby sociálně kapitalistické. A teďka prostě to politické hnutí se s tímto konfliktem nedokáže vypořádat. Musí ho neustále externalizovat vůči tomu nižšímu nepříteli. Dá se říct, že vlastně potom to působí jako z toho našeho hlediska občas jako kdyby legračně, že prostě selhává třeba zásobení a prostě jako venezuelské orgány z toho vidí konspiraci prostě velkých nadnárodních firem. Jo, ale to je přesně jako, to je přesně určitá situace, která je velice dost asi jako kdyby nepravděpodobná, ale ukazuje na to, že vlastně, že prostě ta moc prostě nedokáže prostě jako pochytit ten konflikt, který se vytváří mezi různýma stupněma vývoji země a modelovat ho. Další věci jsou prostě jako, že dochází třeba v ropném průmyslu nějakým nepokojům, tak jsou o tom vždycky byly prostě Spojené státy, nebo prostě ti lidi nebyli uvědoměni, jo. Neustále je prostě nutné ten konflikt externalizovat buď vůči nějakému vnějšímu nepříteli, který tím naším lidem manipuluje. Nebo jeho jako kdyby nedostatečnému vzdělání. A když prostě potom ten konflikt vypukne, tak ho lze vlastně řešit tam tím, že buď se kooptují
vůdci toho konfliktu, do ustanovených struktur, anebo se potlačí. Jo? A vlastně ta moc jako nedokáže to, co do určité míry prostě dokáže ten kapitalismus, že ten konflikt vstřebá do sebe a dokáže dokonce s něho prostě jako potom udělat třeba i svou hnací sílu prostě svého rozvoje. A tudíž potom každý menší konflikt má prostě strašně destabilizační roli, protože neustále ukazuje na to, že prostě ten lid není homogenní, že prostě tam se skrývají různý identity, různý prostě aktéři. A v momentě, kdy prostě oni nenachází místo, a nejenom ve státu nebo ve straně, ale samozřejmě v občanské společnosti, které by jim umožnilo prostě tu moderaci nebo řešení toho konfliktu, nebo i vypuknutí a potom nějakým způsobem vyjednávání kompromisu v rámci třeba toho ustanoveného řádu, tak ta moc se neustále vlastně jako otřásá ve svých základech a neustále prostě musí mobilizovat prostě proti nějakému vnějšímu aktérovi, proti samozřejmě vnitřnímu nepříteli, to je jako další taková jako typická skupina. Škůdci. A nebo prostě jako říct, že prostě ti lidi nejsou dost vzdělaní a tudíž proti ním použít takovouto pedagogický násilí téměř. Druhá věc je samozřejmě to, co se projevilo prostě nedávno, otázka přechodu moci. V momentě, kdy prostě jako, když se použije cezarismus, tak pro něj je vždycky jako destabilizační, když ten vůdce najednou prostě už není. Jo, ať už prostě umírá, nebo už prostě, ale většinou to umrní, jako, ale jak prostě přesunout tu moc? Jak udělat to, že prostě ta moc, která je do určité míry prostě legitimizovaná tím vůdcem, se dostává do dalších rukou. Jo. A teďka ten venezuelský případ je zajímavý tím, že tam tomu přechodu moci jako už prostě dochází s určitým jako kdyby časovým rozpětím. Jo, prostě není to prostě takový jako kdyby náhlý úmrtí jako toho vůdce, který většinou prostě ty režimy velice destabilizují, ale prostě už se ví, že prostě ten vůdce je jako kdyby jako nemocen, už se ví, že náš líder prostě jako už odchází, tudíž jmenuje prostě svého následovníka. A ta moc musí prostě jako neustále stojí jako před dilematem, jo. Buď se jako kdyby rituálně jmenuje nový jako kdyby nástupce, který víceméně prostě zanechá prostě tu architekturu moci tak, jak je. A nebo by se jí mohla třeba snažit rozptýlit do různých aktérů. Jako nejmenujeme prostě jako kdyby nástupci jednoho člověka, ale nějakou organizaci, prostě nějaký třeba stranu jmenovitě. Jo? Jako v tomhle smyslu vlastně jako je to dobře patrný třeba u Lenina. Když prostě píše, když už je velice nemocen, prostě své poselství nikoliv třeba Trockému nebo Stalinovi jako takovému, ale ústřednímu výboru strany. Potom o těch konkrétních lidech, tak necháme stranou prostě, jak ukázali jako potom filologická zkoumání, že ty dopisy byly manipulovány. Ale jo, ale už tady vidíme prostě ten zásadní rozdíl třeba od toho třeba Chávezovského postupu. Že už se neobrací prostě na jednoho konkrétního člověka, který má být potom asistován tu stranou, ale na tu stranu, která prostě musí jako kdyby v rámci své vnitřní diskuze, nebo diskuze toho teda jako ústředního výboru, vybrat nějakého nástupce. A to nás dostává prostě jako nepřímo prostě té otázky rozptýlení moci. Prostě v rámci populismu a cezarismu, v rámci systému, který se zakládají na těchto politických strategiích, prostě rozptýlit moc. Opravdu dát, vytvořit si i určité míry ohniska, myslím říct, přátelné proti moci. Jo? Tím mám třeba na mysli, může prostě jako mít svobodné odbory, mít svobodné organizace žen. Jo, tedy si třeba sdílí ten rámec ustanovených hodnot, ale prostě jsou nezávislé třeba na straně, na vnitřních byrokraciích, na ministerstvech. A to bohužel jako znovu odkazuje na další ten problém té bolivarské revoluce, že jak právě poukazují mnozí novináři, kritičtí, třeba vždycky z toho jako levicového spektra nebo jako další právě ti intelektuály kolem centru Mirandas, tak vidíme, že vlastně dochází na jednu k napojení vedení odboru prostě jako
z funkcionáři prostě ministerstva práce a sociálních věcí, že i vlastně to místo té politické autonomie, která měla do určité míry zavládnout právě v organizaci těch městských rad, což je bohužel jako kdyby projekt, který do určité míry byl trošku potopen tím neúspěchem referendu, kdy se hlasovalo právě o tom, jestli Charles může být zvolen i po druhém mandátu, což bylo jako zrovna věc, která zvítězila, ty ostatní části, ty referendy byly potom byly odmítnuty. Tak je neustále snaha vlastně jako kdyby je vytvořit a potom je kooptovat prostě do středu nikoliv strany, ale toho nejbližšího anturáž prezidenta. A já si myslím, že když prostě se mluvíme o socialismu 21. století, tak prostě ta otázka té rozptýlení moci je jako opravdu zásadní. Už prostě z té, i z toho hlediska prostě našich historických zkušeností. V momentě, kdy prostě jako nemáme svobodný organizaci prostě dělníků, nebo žen, nebo další sociální skupin, kteří se můžou konfrontovat s mocí v rovnoprávém postavení, tak si myslím, že stojíme prostě před tím nebezpečím, že ta ustanovaná moc se stane prostě nějakým jiným leviatánem, třeba v trochu jako rudých odstínech. Tudíž prostě tady z těchto hledisek, jak z toho ekonomického, tak z toho politického, mi přijde to dědictví, který zanechal Chávez své zemi a do určité míry jako inspirace i ostatním částem světové levice, tak toto dědictví mi přijde do určité míry problematické a musím říct, že v mnoha ohledech i málo inspirativní. Budu se teda těšit, pokud samozřejmě doufám, že tady budou i jiné názory, tak aby jsme se jako samozřejmě o tady téhle závěru konfrontovali. Děkuji vám za pozornost. Děkuji Jakubu Hornáčkovi za jeho příspěvek a ještě než otevřu diskuzi, mě tady vystává jedna věc. Nedávno na akademické noci měl přednášku o Chávezově dědictví Rady Buben, způsobu politologie. A já myslím, že jsi tam nebyl. Jo, dobrá. Ty jsi byl bys na tý druhý den. A nicméně o tom říkal jednu věc, která jakoby dokládala skutečně tu až jako naprosto fyzickou důležitost Chávez jakožto vůdce. Prostě byly prováděny naprosto základní empirický výzkum veřejného mínění ve Venezuele, kdy se nejprve ptali venezuelského obyvatelstva, a zvlášť to teda bylo zajímavé v těch jako nejchudších vrstvách nejdříve na konkrétní politiky. Jste pro intenzivnější znárodňování a tak dále a tak dále. A tam to nedopadalo jako vůbec slavně. Pokud ale ta otázka byla formulována přímo osobně, jste pro Chávez a tak dále, tak tam naprosto vítězil. Tady myslím, jsou dva problémy se z toho výstojou, jestli nějaký vůdce obecně je nutný v nějakým emancipačním hnutí, který nějak polemizuje s kapitalismem, a druhá věc je, jak zařídit jako to, aby ten vůdce skutečně reprezentoval to, co má, jo? Protože tady Venezuela evidentně je vlastně nějaká propast. No, tak jako, myslím, že to bylo jako nějaká první otázka, takže jo, jakože prostě samozřejmě ten vztah jako by obecně prostě levice jako k nějakým vůdcům, hlavně té antiautoritářské levice jako je více komplikovaný, což je jako pochopitelné, protože v momentě, kdy prostě tady máme koncentraci jako moci do jednoho těla, do jedné mysli, když to nikdy není jedno tělo a jedna mysl, ale vlastně prostě do myslelošit se takového jako kdyby úzkého okruhu lidí, tak je, a z mého hlediska jako určitě já tuto obava, kterou sdílím, tak tady můžeme prostě mít tu obavu prostě z té koncentraci té moci, určitého líderismu. A tudíž otázka zní, je dneska prostě nutný prostě jako ustanovit nějakého i třeba fyzického, myslelo říct, lídera, vladaře, proto aby to hnutí mělo jako kdyby úspěch.
No, asi jde o to jako, že jo, prostě v rámci toho populismu je to pravděpodobně nucné. Jo, protože právě, podle mě jako by bylo zajímavé udělat nějakou konfrontaci. Proč do určité míry i třeba jako kdyby méně, jako kdyby méně strukturovaná hnutí, nebo méně určitě jako kdyby sociálně jako kdyby zakořeněná hnutí, jako je třeba to nedávno prostě jako hnutí pět hvězd prostě v Itálii, mělo takový jako kdyby úspěch prostě v té institucionální politice. A vlastně v zemích, které nejsou tak kulturně odlišní, jako je třeba Španělsko, z jejich Indiňánus. Jde opravdu ten, jo, jde prostě jako kdyby ta, to hnutí se dokázalo zakořenit a teďka, když vezmeme jako ty, naprosto jako tu skutnost prostě té institucionální politiky, jo, prostě jako, jsou to téměř oba dva prostě jako kdyby stejný třeba volební zákony, jo, taky, protože jako prostě jako se dá říct, že tam mají prostě jako kdyby jako ve Španělsku prostě většinový systém, když jako je to těžký. A, ale prostě nemají toho lídra, toho prostě jako toho vůdce, který prostě vystoupí na těch jako kdyby náměstí, který ho prostě jako dát na prapory v tomto smyslu, ale prostě na ty jako kdyby mediální prapory. Tak do jaké míry prostě to tvoří gap. A prostě v strategii toho populismu to právě podle mě jako kdyby tvoří jako docela silný. Když pokud se chce použít tady tato strategie, teda říkám, není prostě jako, jo, prostě jako, je to jedna strategie, která se nabízí prostě v té, podle mě jako té postfeudalistické společnosti, jo. Když prostě jako se nelze moc jako spolehat na ty tradiční, takhle, ono se nelze spolehat, protože už nejsou, že prostě ty jako kdyby tradiční, jako kdyby velké, jako kdyby organizace prostě tady mají silnou sociální a hlavně politickou identitu. Když se podívá dnešní odboj, tak tím možná mají nějakou jako sociální jako mnohou identitu, která spočívá v tom, že musíme bojovat za větší platy a třeba jako výhody skrze jako sociální stát pro své jako kdyby zaměstnance, když ti osvícenější určitě řeknou i pro nezaměstnané, že protože konec konců i oni jednou bývávali zaměstnanci. Ale prostě už nemají jako kdyby silnou politickou identitu. No a teďka prostě jako, že pro tu levici prostě stát jako kdyby klade ten otazník, prostě jak prostě jako vytvořit jako kdyby účinnou politickou mobilizaci, pokud ta chce, jako soubu na to institucionální pohled, což není jako vůbec řečeno. Jo a ten populismus prostě jako určitě je jedním s tím prvkem, ale podle mě jako kdyby tam i ten platí prostě i toho hesla, že pokud se nám to nelíbí, tak máme jako dva řády problém. Buď najít způsob, jak demokratizovat a rozptýlit lídra. To je jako dost fascinující jako představa, trošku sci-fi. A nebo prostě hledat dál, jako prostě další způsoby prostě politické mobilizace prostě v této společnosti. No, takže takhle. Dobře. Teď je tady prostor pro dotazy z publika, tak se ptejte, prosím. Dobře, tak já bych se zeptal třeba vidímský srdcu. Mě by zajímalo, jestli vidíš nějaký pozitivní příklady v okolních zemích, nebo třeba v Ekvádoru, v Bolívii, jestli je tam něco, co bychom si mohli vzít. Jo, tak já si myslím, že určitě jako prostě v těch zemích jako je jako kdyby velice jako kdyby pozitivních příkladů, že jo, prostě jako, jo, to je třeba věc, kterou jsme vůbec jako by neprobírali, jo, ale to je prostě ta střední Amerika potom je jako třeba specifická i z nějakých jako by kulturní jako by ohledu, jo, protože prostě třeba právě jako genderových práv, ale když už prostě mluvíme o těch inspiracích, tak určitě jako jedna z inspirací a tam bylo jako je vidět trošku ten kontrast byl ten krok třeba Rafaela Correy, tudíž prezidenta Ekvádoru, nevytěžit určité ropná pole, jo? Prostě jako zakonzervovat je, prostě zanechat prostě ten, tam ty biotypy a prostě trošku jako kdyby hodit jako kamikát se jako kdyby tomu světovému společenství, který se neustále snaží být prostě tak jako kdyby eko, jako kdyby, že, jako to jako kdyby friendly prostě k tomu životnímu prostředí. A říct jako, pojď, my to nevytěžíme, ale jako dějte sbírku, která prostě nám do určité míry, ne jako protože úplně všechno, co bychom tam třeba jako vytěžili. Ale prostě konverzuje nám trošku to, jako, že prostě zachováme tuhle prostě jako jedinečnou část prostě jako planety. To se mi zdalo jako kdyby zaprvé jako velice jako obratná prostě jako politická taktika a z druhé prostě jako prostě jako osvícený přístup k tomu, jako, že prostě to nevytěžili. Třeba v Bolívii je prostě jako kdyby zajímavý, že tam třeba jako už dochází, jo, prostě
té tomu jako procesu rozptylování moci. Jo, určitě mi vlastně jako Morales byl taky jako tím prostě jako tak jako zpojoval prostě ty prvky tomu cezarismu a tomu populismu. Nicméně musel se setkávat a jako prostě jako už nebo střetl se několikrát s odborem, a je prostě který proti němu otevřeli prostě politický konflikt, politický a sociální konflikt zleva. Jo, a už prostě musel, jako kdyby už je nucen prostě jako hledat, už zaprvé tam nedrží prostě ta koncepce toho lidu, jo, což jako kdyby do určité míry prostě ten politický systém jako kdyby znestabil, činí jako méně stabilní. A tak jako prostě několikrát, že prostě jako měl prostě problémy vlastně jako ve vlastní řadách, jako v tom smyslu jako ten, by se dalo říct prostě zvenku, ten systém vypadá jako daleko méně prostě stabilní a sebeřený prostě než ten čávezistý. Ale, a tudíž prostě často je to jako takový bráno, tak jako, že jim jsou rozhádaní, ale vůbec ne, jo. To prostě jako, prostě nemůžeme prostě tu, podle mě tu ambici prostě zložit politickou, sociální konflikt i v rámci prostě toho bloku, který se snaží být emancipační. A zložit samozřejmě sociální jako kdyby zkuzi. Takže prostě podívat se třeba jako na tu Bolívii, jo, jako prostě jako víc, jak prostě dokážu být, se taky udržet jako docela jako ten blok prostě docela už dlouho prostě u té moci a současně. Prostě už se musí konfrontovat s tím silným prostě sociálním konfliktem, no to jako, to si myslím, že určitě jako kdyby inspirující. Dobrá, další otázky, prosím. Tak já bych chtěl poděkovat Jakubovi možná, že je škoda, že se tady nemůže konfrontovat ještě s jedním řečníkem, ale vlastně ten jeho pohled známe, otiskli jsme jeho článek v listopadové solidaritě a jako myslím si, že to je přesně cesta, jak je třeba o tom uvažovat. Možná jenom několik krátkých poznámek. Jako ta francouzská revoluce, že jo, sice moc konventů, na druhou stranu počátek konce se dá datovat právě od chvíle, kdy Robespierre odmítne stát se protektorem republiky a nějakým způsobem stáhnout tu moc na sebe, tak jako se to potom podaří konzulovi Napoleonovi. Takže v podstatě jakoby ten vývoj tam nepřetrval, no, prostě konvence rozprášil a tedy, takže nejsem si úplně jistý, jestli tenhle příklad úplně funguje. A pak jakoby moje taková pochybnost, jestli náhodou moc se nezaměřujeme na ty osobnosti, jestli vlastně při té analýze je sami nepřeceňujeme a neříkáme prostě nahromadili příliš mnoho moci a teď teprve tady vzniká problém. Jestli náhodou bychom o tom vždycky neměli uvažovat jakožto o komplexnějším vztahu, pokud jde o mocenské vztahy. A z toho spíš vyvozovat, že zkrátka z daleko sálejší důsledku, jako nevznikla společnost samosprávnější, která by měla více autonomních jednotek, i když třeba Ilona Švilíková by polemizovala a řekla by, že tam vznikla celá řada družstev a dalších věcí. Jestli prostě, jo, jestli se příliš nezaměřujeme na, jo, jestli to není příliš jednoduché vysvětlení. Zrovna jako v případě, jo, zmiňoval si, nabízí se to Occupy Wall Street, M15, proč tyhle ty hnutí vlastně nešly dál, nebo egyptská revoluce. Dobře, bylo to proto, protože neměli persony, jo, na svém štítu. Jo, prostě nezjednodušujeme si ten problém, nejsou ty důvody vždycky komplexnější a neděláme tady nějakou chybu, když se zaměřujeme jenom na tohle. A potom poslední věc, vlastně si myslím, že jsi na to asi narážel, ale jedna věc, jako pro kterou má význam ten, nechci říkat vynášet Čáveze, ale jako rozhodně to uznávat a nějakým způsobem tomu věnovat pozornost, tak je samozřejmě to, že slovy prezidenta republiky Venezuela je ostrovem pozitivní deviace v globálním kapitalismu zcela určitě, nebo nevím, jestli by si souhlasil, se všemi těmi limitacemi, co to obnáší. A pak je prostě otázka, do jaké míry bylo možné vytvořit socialismus 21. století, další parafráze, ale socialismus v jedné zemi, pokud se to vytvářelo právě v systému globálního kapitalismu. Tady je možná nejzajímavější snaha vlastně Chávez a jeho spolupracovníků vytvořit nadnárodní společenství, nebo tady vyjmenoval všechny ty projekty. To mě jakoby na tom přijde ze všeho nejzajímavější, taky podíl, jak na tom participují ty další země. A do jaké míry prostě nelze vytvořit kvalitativně odlišný systém
v prostředí, kdy ten stát musí jednat přinejmenším navenek jako kapitalista. Jo, což se ukázalo několikrát docela dobře. Je takhle, jako, prostě s těma osobnostma, no, to je jako, ono je to zapletitá situace, protože já bych určitě jako kdyby neredukoval politickou akci jenom na rychlé převzetí moci. Jo? Jako, myslím si, jako, že role momentu byla to, jako, i to, že byla, prostě, jako, kdyby byl poražen. Samozřejmě, dá se říct, potom prostě nastoupil prostě, jako, kdyby Napoleon, ale prostě ty myšlenky prostě o tom prostě jako jsou prostě jako kdyby tak zakořeněli, že prostě přitrvávají dodnes. Jako dodnes jako prostě ta moc, aby jako i ta, jako, ta moc, která jako kdyby která organizuje útak, se prostě na ní musí jako kdyby odkazovat, což je jako prostě jako ohromný prostě politický vítězství. A prostě jako v současné jako kdyby společnosti, teda jako bych si půjčil samozřejmě od situacionistů, prostě jako to jsou svoji jako, že je společnosti spektáku. Skrze prostě jako, skrze který si prostě organizuje prostě ta politická konfrontace právě jako na to. A říkám, mluvíme prostě na volebním poli, jo, jako já vůbec jako nespochybnuju to, jako že prostě i ve Venezuele prostě se nastartovali i jiný jako kdyby procesy a určité jako kdyby pomalá transformace, tak tak jde o to prostě někdy mít i trpělivost, jo, jako že tohle jsou podle mě jako kdyby způsobí prostě jako odlišné politické akce, které prostě mají odlišné časy. A pokud se mluvíme o tom, stalo říct jako o uchvácení moci z hlediska současné třeba radikální levice, tak ten populismus prostě s tím silným mluvčím vlastně je jeden z prostředků. A říkám, musíka není určitě jediný. Ale co mi přijde jako by zajímavější, kdybychom už chtěli nějakým způsobem se snažit jako dočasně uzavřít tuto nikdy asi jako uzavřitelnou kapitolu vlastně kolem osobnosti, je to, co jsi říkal o té mezinárodní politice. No. Jakože, že tam opravdu to, jako kdyby to postavení je takový trošku kdyby, nebo dost paradoxní v tom, že jak je známo, tak Venezuela je jako kdyby velkým exportérem ropy a tudíž jako i její jako kdyby příjmy a financování té vnitřní politiky pochází prostě jako z velice kapitalistického trhu prostě s nerostnýma surovinama. A potom nějaký ty snahy, to, co se snažil nazvat Erik Toussaint, který je belgický aktivista, nicméně v těch letech, kdy to napsal na stránkách magazínu Amprecord, což je měsíčník Čtvrté internacionály, když je členem a v té době byl teda jedním z hlavních poradců ekvádorského prezidenta Rafaela Correa, tak on říkal, ne, tady tenhle blok států by se měl snažit vytvořit nějakou, on to jako nazval jako kdyby regionální odpojení od globalizace. Jo. Potom prostě, když to je ten text, tak to je vlastně jako kdyby nějaký kvalitativně odlišnou prostě globalizaci. Jo a to je znovu, jo, to je přesně jako kdyby cíl, který je strašně aktuální, protože já aspoň si nebo tohle je tomu docela hluboké přesvědčení, že podle mě jako nelze všechno organizovat prostě na místních bázích a tudíž rušit de facto jako kdyby mezinárodní obchod. Ale jako prostě organizovat institucionálně jinak, aby prostě jako, že dneska prostě jako na institucionální organizaci prostě mezinárodního obchodu mají monopol několik organizací. WTO v první řadě, že jo, Mezinárodní měnový fond a ještě potom další prostě jako třeba jako certifikační jako kdyby agentury. Jo, a tam vidíme, že tam začíná být jako nějaká snaha vlastně jako vytvářet třeba ten Mercosur, prostě alespoň nějaký, by se dalo říct, sdružení vzájemné pomoci. Jo, to ještě vůbec jako není kvalitativně odlišná globalizace. Jo. Máme tam taky tu situaci, že prostě ta regionální komplexity, koho tam mít a koho tam nemít, tak Brazílie, no tak. Že, tak to je, a jak jim dát hlavně roli? Protože je samozřejmě pozitivní, že se může jako vytvořit jako kdyby jádro třeba zemí, které budou používat i nějakou vlastní jako kdyby měnu, kterou prostě budou mít jako institucionálně třeba jinak zakotvenou, než je třeba současný euro. A potom mít prostě jako, že, ty země, třeba ty velké země, prostě může být Brazílie nebo Argentina, které budou jako kdyby na pomezí, no? Tudíž budou zprostředkovávat de facto prostě ten obchod prostě s tím zbytkem kapitalistického světa, a tudíž vlastně ten rozpor, který se prostě vytváří i v
prostě ve Venezuele za Chávezovy vlády, že my jsme vlastně jako kdyby proti, že jo, prostě proti kapitalismu, nebo vlastně to deklarujeme, ale současně vlastně jako jsme závislí jako na tom, jak funguje ten kapitalistický trh s tou ropou, tak by se prostě přenesl trošku jinam. Takže tam je jako velký potenciál, ten jako znovu bych řekl, že je trošku naplněno. To s tím kozitem Mercosurem, Mercosur prostě funguje jako nějakou, něco prostě jako kdyby jako hospodářský NATO. No, když to vezmeme takhle, prostě jako spole prostě vzájemné pomoci, který nicméně jako kdyby často prostě jako těžce vystupuje třeba jednotě prostě na těch mezinárodních fórech. A hlavně jako, tam by prostě chtěl opravdu jako se podívat na nějakou jako kdyby sociální nastavení prostě toho, jak vůbec jako kdyby obchodovat, jo, jako mezinárodně. Jako, aniž by bylo dosaženo třeba zisku, nebo jak prostě organizovat třeba jako kdyby spolupráci jako kdyby na hranici intelektuálního vlastnictví. Jo, to je prostě jako jedna z těch výzev prostě socialismu 21. století. I mezi těma státama, jo, tady prostě jako stále se drží prostě ty svoje vojenské tajemství, průmyslová tajemství, stále prostě jako, že proti, no tak konců jako dneska jako hlavní tajemní služby, že menší země jako je ta naše, tak kdyby neměli jako prostě zkoumání průmyslový tajemství, tak by pravděpodobně byly zbytečné, no, jsou zbytečné i tak, ale aspoň, tím se aspoň jako by odvodňují svoji raison d'être, no. Takže to je prostě určitě zajímavý pole, tam si myslím, že je spousta jako inspirací, ale taky, no, ještě to určitě si vyžaduje, nebo bude si jako z jejího hlediska vyžadovat prostě jako velkou snahu. A jde o to, že prostě jako, že v tomto smyslu jako kdyby Evropa, kdyby byla jiná, než jaká je, tak prostě by mohla se rád taky jako roli v vzniku té alternativní globalizace. To je jako, že protože prostě když se jako kdyby vytváří prostě tak něco tak jako kdyby zásadního, může být jako právě jiný formování mezinárodního obchodu nebo výměn prostě jako myšlenek, zkušenosti jako na mezinárodní poli, tak to nelze dělat, aniž by prostě ty jednotlivé země měly nějakou specifickou váhu, že prostě když se dá dohromady prostě Bolívie, Venezuela, Kuba a Ekvádor. A ještě prostě ta pár jako kdyby menší prostě jako kdyby středoamerických států, tak jako tak prostě, že jo. Reálně vlastně existuje ta dohoda Alba, nebo je no, přesně tak, no. Mercosuru. Mercosuru, no. Takže vlastně jako, jo a to stále jako prostě takový, jako, že jsou tady tyhle dvě dohody, prostě jako, a každá ta země má k tomu jako specifický přístup, jak si vlastně vybalancovat prostě členství tady v těchto dvou jako dvě organizací, no. Ale říkám, V tomhle by bylo jako kdyby zajímavý právě, kdyby jako se změnilo nějakým způsobem jako radikálně prostě nastavení Evropské unie, prostě jako, že to už by bylo pravděpodobně jako kdyby soustavý státu, který by mohl jako, že se konfrontovat s tou globalizací, kterou sdílí, i koncept sdílí prostě jako Spojené státy a Čína. No, protože... Jenom tak mě ještě napadá v souvislosti s tím, jaký spojenectví uzavírala Chávezova Venezuela, aby nějak překonala izolaci. Jako mezinárodní vztahy Venezuely, třeba spolupráce s Iránem, která jako i na úrovni prostě jakýsi propagandy státní a tak dále dostávala tu formu, že jako přijel Chatami, jeden z iránských kleriků a tak dále, byl vyznamenaný venezuelským řádem osvoboditele a tak dále a tak dále. Jako, jaká je tady souvislost? Jestli nejenom o to, že to jsou, jak je známo, Venezuela, Irán, velký výkos syropy, nebo jestli ten Chávezův režim si opravdu sliboval nějak těsnější spojenectví s Iránem. Ta spolupráce byla jako vždycky jako velice něco jako mediální, jo, jakože zaprvé jakože že tam jako ta věc jako kdyby kolem té, samozřejmě kolem ropy, ale v tom jako kdyby vidět, že prostě jako udlčí prostě přístup k OPECu a že víš, jako kdyby Venezuela jako je členem. Ale třeba jako jsem nikdy jako nezaznamenal ani jako žádný specializovaný revíz, že by třeba docházelo k výměně třeba vojenských technologií. Jo, takže by bylo jako docela jako kdyby, že legitimní, jako kdyby to bylo jako kdyby úzký spojenství, tak by pro Irán tam mělo něco úplně jiného, že by mohla si třeba postavit vlastně jako kdyby raketovou základnu prostě ve Venezuele, že jo, teda prostě jako není zase tak jako kdyby vzdálená od Spojených států, že jo, to by byla jako kdyby velká provokace, ale co já vím, tak prostě nikdy se tady tahle jako věc jako kdyby nemyslelo, takže
Takže jako Chávez tomto způsobu byl jako velice eklatický, no, jakože měl asi jako tu dobrou, jako kdyby vlastně, že se jako vyhnul vždycky jako severní koleje, což jako... Ale co se týká Číny, jo, tak tam samozřejmě to je jako další jako kdyby spor, který se otevírá teďka jako že ve Venezuele i na Kubě. Protože tam je jako kdyby celá část musí toho aparátu, která říká, pojďme čínskou cestou. Ale když co oni jako myslí tou čínskou cestou, tak jako není jako samozřejmě velký skok jako má, jako bombardovat jako generální štáb. Ale určitě prostě jako vytvořit si prostě jako kdyby kapitalismus, kde bude vládnoucí jedna strana. A jako ne říct, že prostě tady tahle věc je možná trošku představitelná jako kdyby na Kubě. A prostě Venezuela, který jako tráje, zůstává prostě kvůli třeba partajní pluralitní systém, tak by prostě tady tenhle koncept asi jako byl rychle smeten. Třeba i velice jako kdyby účelově opozicí. No. Takže v tomto smyslu jako prostě s Čínou byla spolupráce, ale znovu, jako prostě jako bylo to i tak, že prostě že to je prostě taková celá jako kdyby nerovná na spolupráce, protože že oni od nich kupovali technologie, které prostě jako v rámci prostě té dělby práce prostě jako, že se reflektuje, ukazuje voleštění prostě i rozdělení prostě jako kdyby samozřejmě duchovního vlastnictví, hlavně toho patentovaného. A zdá se, že prostě v těchto stazích vždycky jako kdyby Venezuela měla dost jako kdyby nerovný postavení tak Číně, takže jako to. Jo, takže hrát vždycky tu, prostě tu regionální notu a potom samozřejmě hledat prostě spojence jako kdyby ve zbytku částí světa, tak to byla, takhle se dá si jako vystihnout prostě jako ta politika Cháveze. S tím, že prostě ty ostatní zbytky světa jich zaprvé nebylo moc. A se druhé prostě jako, jo, když pomíneme prostě určitou jako kdyby sladění prostě strategií, třeba kolik vyprodukujeme z ropu jako kdyby s Iránem, což může jako vést třeba dočasnému třeba rochovému šoku. No, tože jako kdyby jako velice, což je pravděpodobně účinnější než jakákoliv prostě hlavice prostě jako toho můžou jako Iránci prostě vyvinout za příštích 5 let. Tak vlastně, aspoň já jsem nic tam nezaznamenal, ale tak. Dobrá, jestli jsou další dotazy, prosím. Měl dvě otázky. Jako jednak bych teda na začátku rád poděkoval Jakubovi, protože začal odpovídat na tu otázku, kterou jsem chtěl původně položit v diskuzi. Jako o tom, jestli Chávezův socialismus 21. století je skutečná alternativa. A teď ty dvě otázky. Jedna je, že Chávez inicioval jako na mezinárodní úrovni výzvu za pátou internacionálu nějakou. To možná ne, to jsou všechny zápatisté. A tak jenom, jestli se to nějak vyvinulo, rozvinulo a jestli potom můžeš povědět víc, jestli to má nějakou budoucnost, nebo co prostě, jaký je tvůj pohled na tu věc. A druhá věc je, jestli bys, když jsme se tady bavili vlastně o tom rozdílu mezi jako Chávezem a těma hnutíma a tím, co je jako, co by byla nějaká alternativa v podobě jako rozptýlení té moci. Tak jestli by si mohl nejenom ve Venezuele, ale třeba i napříč těma státama Latinské Ameriky vysledovat nebo určit nějaký subjekty, které by byly jako naši spojenci. Kdybychom dělali jakoby mezinárodní politiku, ale ne tu mezi státama, ale takovou tu zdola, to znamená mezi těma hnutíma a organizacema, tak jestli bys mohl jmenovat nějaký, který myslíš, že by stálo, s kterýma by stálo za to komunikovat, který třeba byli nakrásně i kriticky vůči Chávezovi a třeba organizovali nějaké protesty zleva proti tomu, co Chávez nebo Morales nebo kdokoliv jiný vlastně z těch nových levicových vůdců dělal. Takže páté internacionály. Jako zásadní problém páté internacionály bylo to, co se vlastně kvůli projevilo už, se dalo říct, jako 20. a 30. letech prostě jako u třetí internacionály. A to nevím, jestli jako kdyby stalinismus, jo, jako přemýšlám, není to stalinismus. To je to, že tam vlastně jako kdyby se jí začali účastnit prostě jako kdyby strany, které jsou velice silné, když jako PSUV, že jo, vládnoucí strany prostě v tom regionu. A plus, a to jako nebylo zase tak, že protože ty jako každý třeba z evropského jako kdyby kontinentu se jich to prostě účastnili prostě velice malé skupiny, jo, které vlastně jako nebyly moc profilovaný, ne žádný prostě zásadní jako kdyby velký strany, třeba jako ani Die Linke, ani Front de Gauche třeba v
ve Francii, ani Skerda Unida, ani Syriza, co já vím. Jo. A tudíž prostě jako najednou prostě vzniká ten nepoměr, který právě byl v těch 20. 30. let prostě jako v třetí internacionále, že jo? Kominter byl až potom. Jo, v třetí internacionále, že prostě tady máme jakoby velký prostě jakoby vládnoucí strany a prostě potom jakoby jako celou řeku prostě tepasníků, že jo? Ty nemají prostě jakoby finanční autonomii, jo? Jako, že prostě jsou zahybatelní ve vlastních jakoby zemích. Jo, a tudíž jako... S tím, že prostě třeba tam, jo, třeba jako tak, že tak to bylo jako lehčí prostě ta situace třeba jako, já nevím, třeba v Itálii prostě jako ve 20. jako na konci 20. let, že sice byla ta komunistická strana jako malá, ale se jako zase tam nebylo nic většího prostě na té levici, jo, takže jako i ta internacionál svým způsobem byla jako kdyby velice motivovaná na to, aby prostě z té malé skupinky prostě vytvořila nějakým způsobem prostě fungující ta situace prostě ilegální aparát. Jo, ale v momentě, kdy prostě jako tam je celá prostě jako kdyby se k tomu přihlásí prostě celá řada hnutí, jo, ta stojí jako kdyby na pokraji té politické scény. S tím, že prostě v rámci politické scény prostě tam ještě jako jsou nějaké jako kdyby relevantnější subjekty, tak tím prostě podle mě jako ta spátá internacionála strašně utrpěla. Takže vlastně jako ten projekt jako nešel nějak moc dál, než to, že vlastně jako je to do určité míry prostě to forum prostě těch jako kdyby masů, prostě jako kdyby bolivijského prostě jako PSVA a vlastně další jako kdyby stran. Takže spíš jako kdyby internacionální se spíš stala taková jako kdyby první regionála, no. Takže, a co se týče prostě těch hnutí, jo, určitě jako tam, že jo, tak určitě jako kdyby nejviditelnější byly nějaké teďka, ale tak to už jako opravdu ta Jižní Amerika, prostě ty hnutí prostě studentů, Kačelorázo prostě jako, ale i prostě jako kdyby Matka z Plaza de Mayo, to je jako, tady mají prostě to zaměření prostě jako, samozřejmě tady jde ohledně těch dezaperesí dost, ale potom vlastně dokázali prostě kolem sebe prostě jako natáhnout spoustu jiných témat. Jsou tam prostě jako kdyby, je tam prostě třeba zajímavá, já teďka si nepamatuji jméno, ale to lze vyhledat, síť prostě jako kdyby akademiků sociální věci, jsou kritičtí, jo, že oni jako prostě vydávají prostě jako vlastní revy a je to třeba jako, a tam už se prostě popuje prostě ta jako kdyby latinsko-středoamerická prostě jako kdyby intelektuálové, jo, tady prostě jako už jsou aktivní prostě na těch univerzitách, většinou se to jedná politologii, sociologii, prostě filozofii, jako občas snad i nějaký ten přírodní vědec, co týče hlavně té ekologie teda. Jo, takže vlastně jako ty společnosti dokážou být jako i velice živé, jo, jako třeba to je další taková věc, prostě ten rozpor, jsme o tom už jsme to tak jako načetli, prostě ohledně těch genderových práv, že jo, jako tak hlavně jako kdyby v Jižní Americe prostě byla docela silná jako kdyby ženská hnutí, jo, a v střední Americe je prostě jako, tam je prostě problém, že stále prostě ve spousta zemí, jako Sandinisté, že prostě jako znovu prostě jako přijali jako vlastně postavili mimo zákon prostě potrat, tak. Jo, i tady tohle prostě jako kdyby a nemluvně prostě o tom, že v některých státech prostě jako právě jako třeba ochrana žen není příliš jako vysoká jako institucionální. Ale třeba jako potom povolí třeba jako snadky homosexuál. Jako velice ekletický jako prostředí, který... takže to ukazuje prostě na pravděpodobně i nějakou prostě jako kulturní odlišnost, která prostě tomu Evropanovi není hned jako patrná. Když zpamatuju jako krásně, jsem byl jako v Argentině, tak... Takže jo, tak to je docela jako by evropská krajina, potom najednou tam mají prostě strašně exotická prostě domácí zvířata. Jo, takový ty různě jako by ochočený ještěrky. Jo, ale takže jako... ne, ale to je jako jenom příklad, aby to bylo jako pochopitelné, jakože vlastně je to prostor, který se třeba i kulturně, jako právě díky té kolonizaci, vlastně dost podobá vlastně té staré Evropy, ale o to má vlastně ten prvek vlastně toho, i pravděpodobně jako i tu obtíž vlastně té plné vlastně intelektuální uchopitelnosti. A tady ještě ta druhá část otázky o Honze Bělanda, na hnutí, který jak se zvolá, který by nějak kriticky stavěli k Chávezovi a jako já jsem ty příklady z Bolívie, kdy skutečně jako i původní složky toho hnutí, ze kterého zešel a Morales se vymezují proti Moralesovi. Je tohle vlastně vůbec myslitelný
nemyslitelný ve Venezuele, tak jako si, jako jestli se dá vůbec tvrdit, že Chávez vyneslo nějaký hnutí podobně jako v Bolívii, jestli ta situace je srovnatelná. Tak, jako tam ty, jako kdyby ty, to je nejviditelnější organizace byly jako daleko více kooptovaný, jakože prostě jako daleko více prostě kooptovaný do toho, jako kdyby vládnoucího aparátu. A v tomto smyslu, jako ta situace byla jako méně prostější určitě, než jako kdyby v Bolívii. Jo, prostě jako, třeba jako, já když občas jsme jako kdyby dělali třeba i rozhovory s těmi intelektuálními právě s centrami Miranda, kteří jsou vlastně jako kdyby takové jako kdyby jako opravdu kritický tým, tak oni se cítili jako dost osamocení, jo? Protože jako si mysleli, že právě jako na té třeba jako lokální úrovni, jakmile tam bude dána větší autonomie vlastně té samosprávy vlastně měst, by se dalo říct, tak těch komunalit, tak prostě jako aspoň jako na té místní úrovni prostě bude nějaká jako kdyby širší a hlavně propojená hnutí. To ne, vždycky se jako kdyby jako vstává, je tam, zase na druhé straně jako je prostě vidět, že tam prostě jako je třeba řada jako kdyby ohnisek, jo, jako prostě. A to díš prostě jako ta, že to, ten odchod toho vůdce, jo. Vlastně jako, že jo, tam určitá je tam kompenzační role prostě té socialistické strany. Ta může prostě jako kdyby hrát tu roli, otázka, jestli toho bude schopna. Prostě vzít i tady všechny tady tyhle organizace, tady tyhle konflikty, které se jako kdyby vyjadřují. Jo, a už prostě jako nestáhnu prostě k osobnosti prostě jako kdyby prezidenta, který na ně bude svým způsobem jako odpovídat prostě v televizi. Jo, jako, tam jsou jako ten hodně jako kdyby jako vysmívaný pořad Alo prezidente, tady jako trvá jako pro evropského diváka prostě neuvěřitelných 5 hodin. No, tak jako, ale to je samo, to je prostě jako, že my si řekneme, tak to je prostě nějaký prostě jako kdyby mání prostě toho jako kdyby Chávez. Ne? To je to, jakože prostě jako množství prostě těch konfliktů často, jo, tak samozřejmě to není jako kdyby, to bylo jako kdyby ukázku, jo. Prostě se stavují prostě té osobnosti toho prezidenta. A ten tvář se prostě na to jako kdyby dívá, protože on je referentem prostě celé řadě třeba i lokálních konfliktů, jo. To je prostě jako, najednou prostě jako, není prostě i ta jako kdyby institucionální architektura, na kterou jsme jako kdyby zvyklí my prostě z našeho prostoru, že prostě jako nevolám prezidentovi, protože začnou bůrat prostě, nebo tak někteří to dělají, ale jako, že začnou bolet prostě nějaký barák prostě v mé čtvrtí, že jo. Ale prostě jako řeším to prostě na té úrovni teda jako kompetentní prostě toho města prostě jako když jsou památkové zóny a tak. Ale tam prostě jako kdyby, tam, že jo, tam to není, prostě tam je to odlišný, jo, jako a tudíž ten dlouhý prostě program prostě jako měl i tu funkci prostě najednou podat určité odpovědi na spoustu konfliktů, které se jako kdyby stahovali k tomu prezidentovi. Teďka ten prezident už tady není, že? A jaká jde o to, jako, že to může být prostě jako destabilizační, jako, že už se jako kdyby projeví určité frakční boje, hlavně teda mezi současným předsedou parlamentu, Dionísisem Kavalem a současným prezidentem. Ale tak to jsou ještě jako kdyby jako dost, jako takový ty, jako, co se říká, jako kdyby ten že prostě jako boje jako kdyby proudu uvnitř stran. Ale jako prostě ta strana může být prostě platformou pro ostatní pro to, aby se tam prostě jako kdyby sjednotili ty ostatní jako ty sociální aktéři. Ale tak jako nemusí, no, to je jako opravdu jako kdyby obtížné. A v tomto smyslu tam ta situace jako pravděpodobně není, že by byla méně pestrá. Ale než třeba jako v Bolívii. Ale jde o to, že prostě jako že často jsou to i dost prostě jako lokální boje, jakože nevím, boje, ale to jako konflikty, jo, prostě jako vymezení. V tomto smyslu jako ta autonomie, která byla ta zvýšená prostě samospráva těch měst, vycházela i vlastně dost vstříc v tady těmhle tady tady jako společenské situaci. Dobrá, jestli jsou nějaké otázky další, prosím. Já bych možná měl jenom otázku, dejme tomu, jak jsme tady spochybňoval, nebo jak jsi spochybňoval takový ten západní jakoby projekci před oceán na ten socialismus 21. století. A já bych jakoby s tím souhlasil, že
to nejde brát jako socialismus 21. století, ale nejde právě to, jak ten Chávez se udržel u moci docela dlouho, tak by se zprvu jako to mohlo jevit jako koukejte, jako jak to dlouho buduje a jak už to jako by ta progresivní tendence. Ale naopak, a teď jako by znova si vzpomenu na tu přednášku doktora Bubna na fakultě za Nacionální univerzitě, kde ona právě říkal, jakoby, jak je možný, jakože Chávez se udržel u moci tak dlouho, že neustále jakoby, tu populistickou retorikou reaktivizoval jakoby, ten upadající jakoby, dáv nebo to jeho nadšení. A ten socialismus 17. století to byl asi třetí nebo druhý nějaké jakoby, tady to zacílení na té masy. Protože pro Bublin tady s tím nevyhrál ty volby 98. Si tam měl jako jinou retoriku. A teď on neustále jakoby, musel reaktualizovat ten program, neustále. A jako kdybych to jakoby, takhle měl interpretovat, tak naopak jako to jako vyjádření nějaký vnitřní impotence nebo neschopnosti jakoby dosáhnout toho socialismu tím, jak neustále jakoby musí znova měnit ten svůj program, svůj reální. Takže jakoby naopak jakoby výraz jakoby pro nějakou neschopnost se tomu dosáhnout. A pokud jakoby tady v tom ohledu jeden moment, pokud by se dal dát jakoby ten populismus, jako dejme tomu neschopnost nebo dejme tomu taktická tady tou formou, neschopnost jakoby změnit ten režim nějak zásadně, jak si říkal, jako ty instituce fungují plus minus stejně, jenom se vyměnil vlastník a ten vlastník, dejme tomu nějak přeorganizovat ty struktury, které generují ty zisky a spíš ty zisky, pak jsou ta nadhodnota je znova redistribuovaná trochu sociálně, je OK, ale pořád jako tady to funguje. Tak jako ten populismus nedokáže jakoby změnit tu strukturu toho systému, ale třeba kdyby vzal ten příklad toho populismu, který uvádí Jan Býba, kdy vlastně populismus ten Laclauský koncept toho prázdního signifikantu, kdy vlastně se jmenuje nějaký lídr a jeho jako krásný lapidární příklad je Havel na hrad. Tak jako tady v tom případě a by se dalo právě jako říct, že ten populismus je dobrá jako strategie, jako dejme tomu svrhnout nějaký postkapitalistický režim, to je jedno, jaký verze byl, jo, jestli státní jedno v tom razí, dejme tomu nějaký postkapitalistický režim. Tak jakoby populismus je schopný tady to dosáhnout. Ale znova ta samá strategie, člověk není schopný jako dosáhnout nějakého zpětně jakoby se dostat za kapitalismus. A mě tady to jakoby připomíná jakoby debatu mezi, já teď jenom že Laclau, jakoby to budeš znát daleko líp teď, ale jako je spor mezi prostě Laclauem a Žižkem nebo jinýma teoretikami, že prostě pro Laclaua ten třídní boj jeden jakoby z antagonismu toho sváru, který jakoby se vede. A když to jakoby třeba pro ty jiný teoretiky ten třídní boj by měl mít nějaký výsadní postavení nad těma ostatníma antagonismama. A jestli právě jako současné, jako dejme tomu, kdyby se řekl, odkaz toho Chávese je právě v tom, že dejme tomu ta strategie toho populismu nevede tomu nějakému, aby se uskutečnil nějaký jakoby postkapitalistický režim, to je jedno, jestli sociální fund, to je jedno. Jakoby tady v tom, jako jestli tady ten odkaz je spíš takhle jako zpětná reflexe, že jakoby populistickou cestou to nepůjde. Jako populismus, nebo takhle, moc ustává populismu, má samozřejmě tu strašnou jako kdyby nevýhodu, to jako, že společně se svým lídem se vlastně takový jako kdyby se stává rigidní, se stává velice jako kdyby rigidní, no? To by byl prostě právě ten, jako, to je ten problém, jo? Prostě jako, máme tu moc a prostě jak ji změnit a jak ji třeba jako rozstýlit, tak není řečeno, jako, že to prostě musí být jenom jako rozstýlení. Jo, když prostě jako, když současně je to hra prostě teda jako, je to prostě určitou sázkou, že jo, prostě jako, zbavíme se toho, jako to být toho lídera, a jaká co nám zbyde, jo. Samozřejmě, jako nejlepší by bylo pravděpodobně jako, kdyby jako se vyhráli ty volby s nějakým lídrem, potom by se ustavil prostě nějaký komitet prostě na obranu revoluce, který prostě toho lídra prostě jako stěl, jako, že jo, jako rituálně. Jo, a teďka co dál, že jo, jako. Začnou se nám možná prostě jako kdyby protirevoluční síly, jako nebo jako rozpadne se prostě ten jako kdyby blok, který, ten sociální blok, že jo, tady jako říkám, prostě už nejsem i v té situaci prostě to teforistické, jako kdyby teforistické společnosti, jo, kdy prostě ty bloky byly dost jako taky jako kdyby strační, jo, prostě jako, jo, prostě dánská třída se prostě nerozpadla ze dne na den, jo, jako, ani když byla pod silným tlakem prostě jako kdyby v rámci jako kdyby třídního boje. Ale prostě tady naopak, že ty, jak tam ukazují prostě i konec konců ty zkušenosti prostě z arabských jar,
Jo, tam prostě jako máme jako kdyby blok, který se jako najednou prostě ustanoví jako protisíla. A velice rychle se i rozpadne jako na různý části, na různý fragmenty, taky najednou prostě dochází, že jo, známému termidoru. Jo, takže, takže určitě jako ten populismus může být právě jednou z tou dobou, jednou z těch strategií, která je docela úspěšná, právě prostě no, jakože určitě má, jako ten problém, že se nedokáže autoreflektovat, jo, jaký jako. A jaká možná stojí ještě za to, prostě, když už jsme to jako kdyby tak zmínili, vlastně udělat takovou, jako kdyby, kdyby se měla dělat nějaká, jako kdyby mapa prostě symbolických obsahů, prostě jako Chávez, jo, jako to by bylo asi jako něco velice, jako kdyby šíleného, protože tady máme ten socialismus 21. století. A potom tam máme prostě tu bolívarskou jako revoluci. Ta je, čo, tak jako na trošku jako kdyby tím synonymem, ale jako už tam je prostě ten jako kdyby silnej prostě jako kdyby nacionální jako kdyby prvek, který může být emancipační, protože jako kdyby antiimperialistický vůči spojeným státům. Jo, a potom jsou tam ještě jako takový ty, jako, ještě jsou tam jo, dost častá prostě jako kdyby jako třeba reaktivace prostě třeba nějakých jako mačistických identit, jo. Takže vlastně jako takže v tomto smyslu jako prostě ten jeho symbolický univerz, jako já jsem to nikdy ani neskoušel teda dělat nějakou takovou mapu, jo, teda by třeba byla zakotvená s tím, že jsem udělal nějaká rešerže textů, jo, a prostě jako prostě dělají ty statistiky, že jo, kolikrát se to objevuje, v jakých kontextech, že ne. Jde o to jako, jak, když se jako kdyby mluví o tom socialismu 21. století, jo, jakože jako jedna věc je prostě jako třeba o tom mluvit často, ale prostě na určitých typech třeba setkání a příležitostí. A když se prostě třeba zmiňuje prostě ta bolivářská revoluce, jako když se dá, že třeba jako na té že prostě jako ta bolivářská revoluce svým způsobem byla jako kdyby citovanější nebo používanější třeba jako ve stavu tomu lidu, než jako ten ale jako no zase nemám jako nemám prostě nějaký přesný statistiky, takže jako jestli to doktor Duben jako má takhle jako nebo jako jestli má takovýhle zdroje a pravděpodobně se takový něco takový dělat, existuje, tak to určitě nebudu rozporovat. Já se jenom jednou doplňující konkrétní empirická otázka. Zařídil Chávez tajnou policii nebo ne? Nevíš, jestli o tom to má naprosto jako důsledky zásadní. Jo? Že tohle je přesně ta evropocentrická jako kdyby otázka, která je jako špatná. Protože když se podíváme... Ne, to vůbec není pravda. Když se podíváme jako kdyby na všechny jako kdyby represivní režimy, v Jižní Americe od 70. let, tak samozřejmě tam ta policie má svoje jako kdyby opodstatnění. Ale na co daleko více spoléhala moc, byly paramilitární oddíly, které organizovali tu represi a stáli mimo ten stát, že oni nebo byli jako napojení, že ty struktury ho kryly. A že ty různý prostě jako agentický eskad, nebo eskadovaný zela muerte, že jako. Jo, takže ano, byly tam třeba desaparistos, ale tady tyhle struktury prostě daleko více organizovali prostě ten dohled a tu represi. Jako na té místní úrovni. A to jako kdyby Chávez neměl. A jestli měl, tak určitě jako měl tajnou. Tak jako tajnou policii jako v jakém smyslu, jako kdyby něco jako kdyby VIS, nebo jako... Ne, nevím, jak funguje vlastně jako kdyby... To nebyla jen tajná služba, ale tajnou policii. Politickou policii. No, jestli politickou policii. Jo. Ta otázka jako zprvu zní provokativně, ale podle mě právě, když jsem jako se snažil naznačit vlastně mezi populismem, který, jak jsem se vlastně u něho jakoby třídní boj, je jeden z jakoby antagonismů, jeden z plurality. Proto jakoby, a to do Chávez jakoby podle mě nebylo vyzdvižený, právě jedna tady ta linie. Proto jakoby častokrát zaměňuje amerikanismus, používá jakoby antiamerikanistický islám, ale používá antikapitalistický islám, nebo spíš jsou zatím skrytý. A pak jakoby, tady ta jedna jakoby strategie, kde prostě třídní boj jde z mnoha. A pak dejme tomu, by byly jakoby jiný, kde prostě vznikne jako nějaká strana, která je založena na tom, že vyzdvihne právě jakoby ten třídní boj. A pak ta tajná policie, ta tajná je kvůli tomu, protože jakoby třídní boj jakoby není vidět, jo? Tak jakoby ta samotná, jakoby ta tajná policie jakoby nějakým jakoby... jakoby vyzdvižením, dejme tomu toho, co není vidět, přítomný, jakoby dejme tomu kapitalistický logiky, která je založena nějakým třídním jako sváru, tak právě jakoby neustálým jakoby vyzdvižením na povrch, že tady prostě přijde police, který vás osloví, jakoby jestli náhodou nejste třídní nepřítel a tak dále. Ne, že jakoby tady ta tajná policie pak má tady tu funkci, jako že neustále zpřítomňuje to, co je neviditelný. A právě u Chávez jakoby tohle asi nebere, jako tady ta funkce. Já si myslím, že tam říkám,
podle mě jako tady tahle otázka není znovu jako moc dobře jako postavená, jo, protože tam několikrát bylo jako kdyby lamentováno, jako zjistě tam třeba opozice, že prostě se třeba chovají prostě výhružně nebo agresivně, jako různí členové socialistické strany, jo, jako, že třeba ona má jako kdyby nějaký paramilitární prostě oddíly, tady organizují prostě útoky na, jo, ale nic třeba nemluvil o tom, jako prostě jako, nebo ne příliš, jako nějaký jako kdyby množství prostě vězňů svědomí, jo, tady by měla být jako kdyby právě jako na svědomí tady tahle politická politická policie. Takže právě proto jsem říkal, že podle mě jako je, když jsem jako vysvěl tady tenhle jako kdyby indikátor, tak tady tahle věc je docela zásadní. S tím jako, že populismus jako nepoužívá třetí boj, tak to je jasné. Protože jako on, že je to 99% vůči 1%. A co to teďka 99%? Tak, jako v tom 99% jako nutně musí být prostě nějaký jako sociální konflikt, jako nějaký jako kdyby třetí boj. Jo, protože tam najednou prostě dáváš prostě jako dohromady, že ten lid, a teďka ten lid prostě jako není jako sociálně homogenní, ani prostě je nejméně rozvíjetější jako i společnosti, které jako nacházíme dneska prostě jako na planetě. Takže stojí jako, tam ten třetí boj je vždycky externalizován, že jo, prostě něco se měla vůči tomu, co ten lid není, jo, to je, a to může být právě ten velký kapitál, může to být ten právě cizí velmoc, novináři, že jo, často, že jo, novináři, jako to. Zaprodaní je to jako můžou to být jako prostě ještě tam spousta jako jiných aktérů, že jo, jako tak. Takže tam vždycky samozřejmě ten třetí boj prostě jako je externalizován. Jde o to jako jestli, a to je prostě otázka prostě do diskuze, prostě do jiné diskuze, jestli jako dneska lze prostě vytvořit prostě nějakou jako tedy velkou politickou sílu prostě jako jenom na třetím boji. Víma bát, že prostě jsou jako, že celá řád teotiků, že tvrdí, že ne. Dobrá, ještě další otázka. Více, prosím. Já bych se zeptal, že zajímalo, když byly vlastně volby, kde teda socialisti vyhráli jenom velmi těsně, tak kdo je vlastně jako hlavní rival vlastně té socialistické strany, teda, jestli se tak jmenuje, teda, a jakoby, jakou strategii vlastně využívá, jestli tak předpokládám, že to nějaká pravicová strana, tak jakoby hraje tam třeba významnou roli třeba rasismus, nebo třeba nějaká případně proti imigrantská retorika, takový ten klasický pravicový populismus, který známe vlastně odsud, tak je to něco, s čím se třeba musí ta socialistická strana nějak jako prát, nebo jako je to něco, co tam hraje roli v té Venezuele. Jo, tak jako, tak líder jako byl, že Henrik Capriles, což je dlouhodobý jako guvernátor státu, myslím, že se jmenuje Miranda. A on vlastně jako kdyby je dlouhým, vlastně už kandidoval jako v předchozí volbách, když třeba se tady jako kdyby prohrál. Ta opozice vlastně jako, není žádná velká, jako kdyby teda jako, není tam žádná velká pravicová strana, jako, že to je prostě jako kdyby z tří prostě jako různých jako kdyby menších partají, které jako jdou od prostě jako téměř jako kdyby extrémní pravice až po nějaký střed, dokonce jsou tam nějaký jako kdyby zběhlí, jako snad sociální demokrati, jo, takže vlastně jako vytvořili takový prostě jako všichni proti Chávezovi, jo, takový jako kdyby jako nicméně jako prostě ty mobilizace, a to bylo takový prostě v té retorice, jo, jakože prostě jako najednou prostě ano, tyhle jako vaše očekávání prostě od bolívarské revoluce byly správné, ale ona je nesplnila, jo, takže vlastně jako vzít prostě to téma prostě té revoluce a obrátit ji proti ní samotnou, jo, jakože, jo, jakože v tom smyslu jako je vidět, že prostě jako ty vlastně jako ty síly, které byly antagonistické vůči Chávezovi, zmínili tu retoriku, jo, jakože už není jakože že musíme zvrátit tu revoluci vrátí se k těm starým časům, těm starým pořádkům. Ale ne, jako tak aspoň ty ambice byly jako kdyby správně a je potřeba to udělat jenom lépe, že jo? A my máme nějaký ten recept, jako jak to udělat lépe, že jo? A to často se jako děje i tady, že jo? Tak prostě tady jako prostě nějaký liberál řekne, že ta pravá rovnost je přesně to, že všichni, že bude jako že bude 100% konkurence, že jo? Že tam právě jako se ukáže, že jo? Že ta rovnost jako, že a nějaká prostě nikdo neví, jak to zaručit, že jo? Protože jako vždycky to pole tržní jako je strukturovaný, jako vždycky tam vládne jako nějaká začínající nerovnost.
Jo, takže prostě jako, takže ty kanonistický syny vlastně jako celá jako převzali tu vlajku a jako vyjádru zůstali jako víceméně stejný, jo. A v tom vlastně jako, vždycky jako, no se vždycky jako mluví, že o tom půjčí proti Chávezovi jako velice traumatické, no to nepochybně bylo. Jo, ale jako díky tomu, že tohle udělali, jo, tak tady po mně zaručili prostě Chávez prostě další 10 let moci, jo. Protože najednou opravdu se zmotnil, že ta prostě konspirace prostě uvnitř toho, uvnitř té společnosti. A už měl prostě toho vničeho nepřítel, který pravděpodobně na trhu se jako v tom kontrolování prostě toho společenského konfliktu bys nemohl neustále odkazovat, že? Protože jako najednou se to dostane, prostě, jak si řekne, říká český prostě ohranou písničkou. Ale prostě tady ti lidi byli. Často prostě ještě potom vystupovali na té opozici, že jako v rámci té opozice. Takže se ukazuje, že ty antagonistické síly do určité míry jako se určitě jako svým způsobem zvýšili svůj ohlas prostě jako ve venezuelské společnosti. Jde o to, jestli dokážou prostě dostat prostě dostatečně dost hlasů, jestli si dokážou, jo, prostě jako je třeba představitelné, že třeba vyhrají prezidentské volby, ale protože to je kompozitní blok, tak pravděpodobně by se mohli hned jako den poté jako rozpadnout. Takže jako. A to je samozřejmě potom ještě jako ta další otázka jako prostě tomu populismu, jakože jak vlastně jako kdyby jakou moc jako vytváří, jako jestli ano, kdyby prostě jako je tam určitá osobnost, tak vlastně ten mechanismus funguje, ale jakmile se prostě dostane, tak prostě i ta moc se jako úplně takhle propadne, no, tak to jako ty další jako kdyby rys, který není vůbec zanomatel. Rád nám pomalu vyprší čas a já poprosím o pár posledních otázek, ale prosím ukážu. Já právě se snažím se říct na tomu závěru a ta moje otázka bude, jakou pozici by teda Jakub doporučoval nám, nebo řekněme radikální levici, abychom zaujali k tomu režimu a pokud by souhlasil s definicí kritická podpora. A tady bych přece jenom ještě jako oglosoval to, co tady zaznělo. Možná bych si dal trochu pozor na spojení, jako Chávez ukázal impotenci, neschopnost zajistit socialismus. Odlížím od toho, že tady je logický problém, buď teda tvrdíme, že režim postavený na autoritě v zásadě jako nemůže být v emancipaci toho typu, a nebo vytýkáme té autoritě, že emancipaci toho typu nezaručila. Takže tady bych si asi vybral jenom jednu z těch dvou kritik a potom jedna sebekritická poznámka. Upřímně řečeno, jsme tady skupinka středoevropských intelektuálů kritických, která sedí a baví se o socialismu. Takže znovu bych v tomhle kontextu obhájil relativně, jo, kriticky. Prostě to, co se podařilo tomu, co se s Chávezem spojuje, Chávezmu, na té mnohokrát omílané symbolické rovině. A to, když bych to už hodně zkrátil, je přinejmenším restaurace dvou zásadních pojmů pro levici. V prvé řadě pojem revoluce a následně pojem socialismu. A to v naprosto jiném kontextu. Myslím si, že tady prostě má cenu číst i toho Tariqa Alího, no, kterého se třeba může zdát, že možná trochu nekriticky, až toho Chávez někde vynáší. Ale ta jeho zkušenost má, jo, má prostě jakoby zásadní charakter podle mě taky. Jo. A je to člověk, kterýmu nemůžeme vyčítat, že by se nepotýkal s, jo, tím aktivismem skutečně dole, jako tím strávil vlastně celý život. A potom jedna taková věc, jak jsme tady mluvili o těch represálích a podobně. Viděl jsem vystoupení George Galloway, asi znáte, jediný britský radikálně levicový poslanec na půdě Oxfordské univerzity. A on tam vlastně byl šokovaný tím, co mu ti, no, vzdělanci, jo, prostě ta intelektuální třída, klade za otázky. Prostě. Tam ze strany těch studentů úplně vážně padaly otázky, pro boha, jak můžete se zastávat režimu, který je represivní proti homosexuálům. Připomínám, že George Galloway dostal cenu Stonewallu. Jo. To je prostě jakoby jeden z prvních vůbec pionýrů za práva sexuálních menšin. A vytýkali mu celou řadu dalších věcí a byli si naprosto jistí, že ten režim je represivní. Já chci jenom říct, že tohle je to, co v tom širším, v tom širším mediálním prostoru bojujeme. Jedna věc je
náš jako užší radikální levicový okruh, kde prostě člověk musí být kritický proti čávismu a proti tomu režimu a nemůže se tomu jenom obdivovat, aby se třeba i neopakovala zkušenost levicových intelektuálů z 20. století. Ale na druhou stranu, v tom širším rámci prostě, no, říkám podporu nebo kritickou podporu, protože to, co se tomu režimu v tom masmediálním kontextu vytýká, jsou prostě lži a svědčí to o tom, že jako přece jenom, jo, po rozpadu sovětského bloku se znovu tady vytvořilo něco, co má byť už jakkoliv a za použití jakýchkoliv prostředků aspoň sílu nahánět hrůzu stávajícímu řádu. No, no tak. Takhle, jako já za prvé nejsem poradcem a za druhý si myslím, že takhle, jako bych vám měl poradit nějakou taktiku, tak určitě bych vám řekl, ne, samozřejmě se k tomu nevyjadřovat vůbec, ale to není jako kvůli nějakým prostě, jako kdyby, že bychom nemohli se tomu vyjadřovat, protože bychom to měli jako nevyhranilou pozici a tak, ale protože že tam prostě ten nepoměr, že jako na jedné straně prostě menší levicová skupina, na druhé straně prostě suverénní stát, tak to je prostě jako, jo, už vyjádřit už podporu, tak to už jako by jako se vytváří už prostě nějaký, jako kdyby ten styk s tou mocí, jo, a to potom jako, jo, to jsou opravdu jako kdyby nerovnocení, jako naprosto nerovnocení partner, jo. Jiná věc je samozřejmě, že prostě jako mediální diskurs se prostě jako medializují některé věci, samozřejmě ty jako otevřené lži, tak oni tomu se jako kdyby lze postavit a je nutné se pravděpodobně postavit už nějakých třeba etických důvodů, jako nemusíme být vůbec třeba jako kdyby levičáci, jako prostě nechce, aby se o lidích prostě hálo prostě médií, já mám novináře, jo, tak prostě jako tady tuhle věc prostě jako nechci a nechci ani se jako noviny používat jako obušek, jo, ale jako já pracuji jako kdyby pro zahraniční noviny, které jsou jako silně politické, jako kdyby vyhraně, mají silnou jako politickou identitu, ale prostě nejsou prostě mediálním obuškem proti našim některým protivním. Což prostě se často prostě politickým, to se často jako kdyby českým deníkům třeba jako kdyby nestává. Nebo se jim to nedáří, tedy tuhle věc jako etickou dodržet. Druhá záležitost je, že prostě jo, jak jsem se snažil jako kdyby ukázat prostě na tom začátku, prostě jako je to režim, který prostě dosáhl cílů prostě na té sociální rovině. Ale mě je sporný prostě tam mluvit jako o nějaký, že aniže by prostě byl nějaký náznak prostě jako konkrétního teoretického budování prostě socialismu 21. století. No, podle mě jako tady tohle jako opravdu jako kdyby docela jako kdyby retorická figura, nebo prostě jako kdyby je to do určité míry jo, i taková prostě jako kdyby mediální vlajka. Jo, protože tam potom chybí prostě jako některá ta reflexe, které prostě podle mě by od toho sociálního 21. století měly být. A třeba ta první věc prostě jako, jak se postavíme prostě těm veřejným statkům, že jako jak, jo, prostě nestačí jenom převzít znávodní prostě jako bankovní sektor, když potom to vezmou prostě epigoní prostě těch soukromých manažerů, jako budou stanout ty struktury. Jo, prostě jsou tam prostě bohužel jako často, ty se tam neobjevují a že, protože prostě ten kapitalismus je globální, tak prostě ten, zrovna tady tenhle problém je docela jako by stejný jak prostě jako kdyby v Evropě, tak prostě jako ve Venezuele. Jo, takže prostě jako postavit se proti lži, jako poukazovat na to, že prostě ten podle mě jako je správný, že prostě svoboda není nějaký prostě jako kdyby nějaký jak by se dalo říct ideál, jako, ale jako opravdu jenom jako z idealistického hlediska, ale jako, že prostě se vytváří i v rámci prostě nějakých materiálních podmínek. Prostě člověk, který prostě jako, že domácnosti, které mají volební právo, nachází se prostě jako v chudobě, tak prostě jako, tak prostě svobodu nemají. Jo, ale to ještě neznamená, že musíme vyměnit prostě tu jejich svobodu, tu jejich volební právo za to, aby jako měli co jíst. Ale jak prostě jako teoretizují jako někteří prostě lidi třeba jako prostě jako třeba jako na té radikální levice, jo. Určitě nevím. Ale prostě to se třeba jako jo, ve věřu neděje, takže prostě jako takže to je určitě taky další jako věc, která jako je takový námět, který jako určitě spíš jako by Venezuela udělá, vytváří prostě takový jako
takovou spíš jako rozbušku, jak se o tom bavit, jo, než prostě jako to, jako, že bychom museli jako obhajovat ten stát, který konec konců jako má své funkcionáře, má svoji diplomaci, jako má i svoje mediální prostředky, tak jo, ať se je používá, jo, ať se prostě obhajuje sám. Jako zase v tomhle smyslu bych nebyl... Jo, jako já vím, že prostě existuje třeba celá řada prostě na západě prostě kampaní jako pryč ruce prostě od Venezuely. A já říkám, prostě právě protože tam už je začátek prostě ten, že ty dvě organizace nemůžou být jako rovnocenní, jo, nebo jako je to velice těžké, tak jsem k tomu docela jako skeptický. Jo. Dobře, já prosím tedy o poslední otázku. Já bych se chtěl zeptat, jakou si myslíš, jak silnou roli hraje v té jihoamerické levici katolická teorie osvobození? Jestli o tom něco víš, jestli skutečně, protože i Chávez, pokud se sám pamatuju, byl katolík, a jestli to má nějaký silný vliv? No, tak... Jako můžete říct, že teologie osvobození jako je hodně specifická pro Argentínu a pro Brazílii. Jako, že to není zrovna prostě jako, aspoň se mi zdá, jako prostě jako teologie, která je přijde v té středoamerickém prostoru. Je to mimo dáno tím, jako, že tam prostě jako, že v střední Americe prostě třeba jezuité jsou trošku jiní, než prostě v té jižní Americe. Jo? Jako, že, jo, jakože středoameričtí jako kdyby dlouho jezuité byli prostě blížší jako Koniášovi, než prostě jako kdyby jeho americkým jezuitým tady prostě byli v rámci prostě té rozptýlené církve, byli jako, měli samozřejmě ty misionářské prostě jako kdyby aktivity, ale nicméně se tady tahle jako misionářská aktivita prostě jako kdyby v chudinských třeba třetí je prostě dostávala tady tohle problému a takže samozřejmě jako Chávez se znovu jako kdyby znovu se musel odkázat na tady tenhle prvek, protože je prostě v tom symbolickém univerzu prostě toho prostoru. Prostě jako to je věc, který prostě nemůže nevzít prostě jako pozici. A teďka, že jo, jako prostě jako teologie osvobození jako, a to pravděpodobně bude i jedním z jejich problémů. Prostě jako nemá nějaký stanovisko vůči nějaký jako etablovaný jako kdyby moci. Jo? Jako ona je signál z nějakého určitýho prostě jako kdyby hlediska prostě morálního na člověka, na jeho humanitu, že konstruování jako nové humanity, že třeba popření, že jako pravděpodobně revoluční, prostě jako dědičného hříchu, že jako člověk prostě se nerodí s nějakým hříchem, který by musel odpíkat. Popření samozřejmě jako hierarchizaci církve. A tudíž do určité mě prostě i hierarchizaci prostě jako té společnosti, protože už prostě neexistuje nějaký jako přirozený řád. Ale už prostě jako, že jo, tak v tom setkání s tou politickou mocí už jako, že to jako kdyby obtížný, jako samozřejmě v momentě prostě, kdy v 70. 80. letech, což bylo jako, že prostě probíjaný i teďka v souvislosti prostě s nově zvoleným papežem, tak jo, a tam to bylo hezky jako vidět, jo, prostě jako, že ten prostě řád jezuitů prostě, který do určité míry byl jako hodně silným nositelem prostě tady tahle teologie, tak vlastně jako kdyby, na jedné straně se stavil jako kdyby do kontrapozice v určité moci, ale i ti současní jako, kdyby jako bratři, ten často třeba taky jako sdíleli prostě tu teologii, tak si řekli, ano, my musíme jako kdyby vytvářet prostě jako to společenství z dole, ale musíme vycházet s tou politickou moci. Jo, takže prostě ten odkaz, prostě třeba bych se určitě na to kdyby odkazoval, ale říkám, prostě bych to jako viděl prostě v tom kulturním prostoru, jako, jo, třeba jako kdyby levicový politik v Čechách pravděpodobně se musí jako kdyby vzít nějakou pozici prostě k Janu Husovi, jo. Ale jako je to nesrovnatelný, protože Hus žil prostě před 500 lety, teologie osvobození je daleko aktuálnější věc, jo, ale jako pravděpodobně řečeno, jako kdyby jako Hus, jako, jo, jako já vím, že je to hodně právě silný symbolický prvek, jak může být prostě i teologie osvobození ve Středoamerice, kde právě to nemělo takovou jako kdyby i tu společenské zakořenění. Ale funguje to spíš jako hůz, jako je to prostě jako nějaký jako kdyby signál, ten patří k nám, jo, jakože i k tomu našemu kulturnímu a hodnotovému prostředí. Dobrá. Tak já děkuju velmi Jakubu Horňáčkovi za vystoupení a vám za účast. Děkuju.